Kamardál, úplně ve Francii přiletí nebíhající kůň, se přihlásím do velké jarní. Na Slovensku Timotej, taj Patrik, velká jarní Slovensko. Než já. Trixi, polosestra Tegertóna, veľká jarní Slovenska a slovenské Oaks. Tak, doktorka Kolokit, tá bude chystaná do slovenské Oaks. Minulý rok dvakrát startovala, raz byla třetí a raz vyhrala. Takže uvidíme tento rok, jestli to nezapomněla. Koníčka po práci. Nebo zalepený. Taká suchá sprcha. Thank you.